My už jsme pokročili, že my jsme už jiný level Magoru, jako tady v tom baráku. Přátelé, já vás zdravím u dnešního videa. Dneska je neděle a teda poslední den po Louvre, nebo ani ne den, prostě teď poslední hodina s náma, protože on vlastně jede v 11 hodin na vlak a nějak kolem, myslím, 3 hodiny, nebo tak nějak prostě kolem té 3 hodiny má být v Praze a letí mu to v 6 do Dublinu. No, takže tady s náma pobyl 3 týdny a je to za náma Vánoce, Nový rok a letí zpátky. Kdy se uvidíme? Jako teď, už jste se mě někteří ptali, tak to my sami nevíme, takže to bude překvapení pro nás, nebo třeba jestli my tam pojedeme na pár týdnů, nebo ani třeba ne na pár týdnů, na týden, já nevím, uvidíme. Dneska bych taky velmi ráda asi zavezla nějaké věci, tam jsou ty krabice, vánoční, myslím, ozdoby k našim, protože už se toho chci zbavit, nejsou jenom tady, jsou ještě pořád i v obýváku na té truhle, tak si myslím, že ne všecko, ale něco nabalím do auta a my potom právě máme v plánu za dámkem z vlakového nádraží jet rovnou k našim na návštěvu. Nebudem tam ale dlouho, protože dneska mám taky službu tady doma opět, to tak vyšlo, to vždycky mně přijde, že to tak vyjde. Když Paul odjíždí, tak já mám zrovna ten týden jako uklízecí službu. Jsme byli včera na výletě na Štramberské trubě. Vy, co sledujete Instagram, tak víte, dávala jsem tam fotky. A koupila jsem tam tady ty nitě, nebo korbáčiky, mě to vlastně nitě. Každopádně to dám Polovi. Myslela jsem si, že to sníme včera, že se to dáme tak večer k vínu. Nakonec jsem na to zapomněla, no, takže dostane sebou nitě. Dostane sebou tady ty česnekové kmotrovky, které byly součástí balení. Bylo tam víno, byly tam párky, to jsme dostali jakože od Mikuláše. No, takže to já mu sebou přibalím, no a pak má tady 2 rohlíky, ještě jsem musela vytáhnout rohlíky z mrazáku. Patřu mu rohlík a bude to určitě lepší, než kdyby si kupoval na vlakáči bagetu. Ještě jsem našla 3 kousky slaniny, tak teda anglické jako. Minule jsem Paulovi nabalila 5 rohlíků, myslím. 5 nebo 6, ne, 6, protože já jsem mu říkala, 3 máš do vlaku a 3 máš potom na to čekání na letišti a do letadla. A říkal, že když přiletěl do Irska, tak mu zbyl 1, takže to splnilo účel. Říkal, že neměl hlad, bylo to super, tak to co. Dneska mu dám 1, 2, dneska mu dám 5. Doufám, že hlad mít nebude. My už jsme bez taťky, že? Jsme ho teďka odvezli, mu teda jede za 5 minut vlak. No a jdeme teďka do DMK, protože tady Adámek. Co nemáš? Co? No co? Co? Sprchový gel nemá. Nemáme se čím umývat. Takže mu jdu koupit jako nějaký sprchový gel. A tady pod očičkem, to my jsme si spolu tak parádně hráli, že můj jako brilliant mu tak sjel. Chudákovi. Jsem mu to natřela propolisem a má to tady trošku proto, to je možná, že to jde vidět, jo? Tady takový flek, že včera večer jsem mu to natřela, ale zdá se mi, že to trošku pomohlo, je to lepší, no. Takže my teďka půjdeme do DMK, koupíme ti tam nějaký sprcháč a chceš, abych ti koupila takovou tu do té vany, tu kouli, jak je vevnitř hračka, jako bolestné, jo? Tak jo, tak jdem. Pojď si vybrat. Oni to mají tady, dívej se, tady jsou takové nějaké, tam jsou takové zvířátka. A ještě tady je takováhle modrá, ta je tyrkysová. Můžeš si vybrat, jakou chceš dneska, jo? Tahle. Tak jo, tak si to dej do vozíčku a já se ti podívám ještě na ten sprchač. A já se jdu ještě tam. No, podívej se, tohle je stálice, kterou já mu kupuju. I jakoby vůně se mi zdá nejlepší. To vezmám tohle. Tady šampon, tenhle. Zase má celou řadu, já nevím, já mám prostě nejradši ten Hip.
Možná je to tím, že jsem na něho zvykla, od mimina ho používá. Hnedka jsme zavítali i do Pepka a našla jsem tady, mají tady zase ty skleněné krabičky, které já mám doma a jsou naprosto skvělé na uchovávání jídla, ale vidím, že tady mají takové malinké, tak si beru 3. Ano, a Adámek dostane tady to jako bolestné. Stojí 50 korun a fakt já jsem s nima strašně spokojená v tady těch větších velikostech, takže tyhle mi chybí. A pak jsem tady ještě objevila takové svorky. Podíváme se, jestli taťka už jede. No, nakoupili jsme 6 s Adámkem, teda stavili jsme se, jak jste viděli, do Pepka. No to víš, že už odjel. No určitě jo, jo, už odjel. Adámek dostal autíčko. Kvalita samozřejmě, jako je to umělá hmota. Dneska on je trošku smutný, že odjel tatínek. Tak dostal teda do vany večer. Půjdeš si dávat vaničku a dáš si tam tu kouli? Mhm. Jo. A bude si hrát s autíčkem. No, já co jsem koupila v Pepku, jste viděli ty misky, že jsem tam přibrala tady ten, protože já jsem se dívala v Teskomě jednou na podobný a teda ten byl hodně drahý. Tady ten stál jenom 50 korun, ne, dokonce ne, 25 a je to takový ten klasický, tak jsem si ho vzala na citron hlavně. Svorky stály 90 korun. Bude to super na kafe, to mě hned napadlo. To je všecko z Pepka. Doma vám ukážu, co jsem koupila v DMku. Každopádně my teď ještě nejedeme domů, jedeme k babičce a k dědovi. Připraven? Jo? Tak jedem. No, blíží se jaro, ale to ještě Adulko se bude blížit dlouho, to právě. Ještě jaro nemá být, víš? Ale mě to nevadí, že je takové teplo. Když neprší a je takhle teplo, tak mi to vůbec nevadí a je to parádní. Jsme zpátky doma. Já teda jdu hnedka ohřát polívku. Fazolovou jsem dělala a mám hlad, takže si ji dodat. Tak vždycky zhoustne ta fazolová polívka. Že by to úplně zřídlo se říct nedá, je to pořád takové dost husté, ale aspoň mě to zaplní. A Adámek ten samozřejmě nebude jíst, že jo, tady tu podle něho blé polívku. A Adámek se tady chtěl vedle mě posadit a co, chceš jim ukázat tu kouli, co tohle. Máš? Tohle. Tohle, pořádně to tady ukaž těm dětem. To je ona, že? A má tam být nějaké zvířátko. Je to ta značka Sauber DM, tady ty jsou levnější daleko než... Jaká si ta jiná značka? No krásně to voní, dneska si dávanu. No každopádně, jak jste viděli v DMku, pleťové mléko hip, takže bude krásně vonět, od hlavy až k patě, sprchový gel, taky hip a taky šampon. Jo, já to vždycky koupím, celou tu řadu a jemu to vystačí na nějakou dobu, říkám, za mě je to nejlepší kosmetika pro něho. Pak jsem si tam pobrala tady ty... k tomu říkám hadřičky. Já s tím ráda umývám, mám normální žínku, ale potom mám vždycky ještě ve dřezu právě jednu tady tu hadřičku, až mě došly. Takže to jsem si vzala. No teďka tam měli v DMku v akci tady Q10 Energy. Já to normálně tohle vůbec nekupuju, je to úplně poprvé v životě. Dívej na to, Ady. To jsou normálně takovéhle ampulky. Podíváme se na to. Má to dodat... jako je to 7denní kůra, vy to určitě všichni znáte, jo, ale já jak jsem to tam dneska viděla, že to bylo v akci, myslím za 117 korun, normální cena kolem 200 něco nebo 300, nejsem si jistá, nechci kecat, ale prostě stálo to o dost míň než normálně. Já Adámka poučím, on až potom jednou bude mít svoji ženskou, až budeš mít jednou holku. To teda ne. Tak tomu budeš rozumět. Budeš normálně bude valit oči. Řekneš, že jo, to používala mamka, jednou si to koupila za život, jak to bylo v akci. Tak dívej, takhle se to otevře. To bude vypadat jak... Ukaž mi to. Dívej. Ta, co je to? Což to měla i pak takové? No což si já vůbec nevím, ale to je asi taková... Vidíš to? Tím se to otvírá, to je otvírátko. Připadám si jak z jiného světa, takové ampule na ksicht. 7denní kůra, Ady, po 7 dnech mě nepoznáte. Nebudeš vidět, kdo je tvoje maminka po 7 dnech. Normálně já budu tak omlazená, tak vyživená v obličeji. Potřebovala jsem si koupit i krém, jak denní, tak i noční. Koupila jsem si zase tady tu Niveau Q10. Používám to tak už hrozně dlouho.
a koupila jsem si zrovna tohle balení, že tam jsou oba dva ty krémy za výhodnější cenu. Takže dva krémy. No a potom mě už pochyběl krém na celé tělo, takže jsem si koupila tady tu vazelínu Body Lotion intenzivní péče. No. A stála 99 korun, takže dobrá cena. Už dám dobře, už tam byla ty knedle. Co povíš o svojí kouli, Adámku? Vysvětli dětem, co vlastně ta koule je, aby to věděli, když si to budou chtít koupit. Koupíte tuhle kouli a když to takhle, tak to pak strašně moc voní. Mm-hmm. Tam je zemíč pak hlačka. Jo, tam je normálně hračka. To je to nejdůležitější na tom, že? Že jo, to není ani to, že by se to udělalo takové voňavé ta vana a nebo tak, ale právě nejdůležitější je, že v tom je ta hračka. No, takže toto je zaručené vždycky radost. Já si jdu teda pro ten svůj nový smeták, co mi Paul koupil, ten je úplně dokonalý. Ten je prostě úplně dokonalý, tady ten smeták. Jdu tu zamect schodiště a pak to půjdu vytřít, no. Jakože, kdyby se mi chtělo, tak jak se mi nechce dneska, bylo by to super. A teď, maminky, tatínci a děti, Adámek vám udělá malý koncert, písnička z Titanicu, ale ne ta, co zpívá Celine Dion, ale ta, která hraje u toho filmu, když se potápí Titanic. Jak to uslyšíte, tak určitě to poznáte. Takže tady náš klavírista Adámek a jeho píseň z Titanicu. No výborně, tak to my u nás už jsme pokročili s tou bláznovinou kolem Titanicu, už se učíme i písně z filmu. Tak to u nás je, prostě nejenom, že stavíme z Lega jenom Titaniky, ale my už jako sledujeme v televizi na tom YouTube jenom dokumenty o Titaniku a teď už i hudba. A především teda předtím, než dá Adámek spát, já mu čtu teda tu knížku, kterou dostal od Ježíška zase, Příběh Titaniku nebo chlapečka, který teda se nalodil na Titanic. A my jak dočteme třeba dvě kapitoly, tak on si ještě musí zahrát tuto píseň před spaním, jo? Takže my už jsme pokročili, že my jsme už jiný level Magoru, jako tady v tom baráku. Tak jdem na to. Ty koukej kousek. Jo. Koukej na ty, to. Ty brďo. Točí, zkusím si tam něco na vodou vidím, ne? Ne, tak honem to jít do vody, ať to vidíme, jak se to bude točit. Ty jo, tahle dělá docela pěknou pěnu, Ady. Jo. Má tam být teda nějaká vánoční, jakoby vánoční tematika figurka, nějaké zvířátko. Tak jsem zvědavá. Já už mám tušení, co to je, ale nebudu to říkat Adámkovi, ať má překvapení. Adámek tam měl tady to lachtaní miminko a musím říct, že se mi to fakt líbí. Je to asi zatím nejhezčí hračka, kterou tam měl. Hlavně jak má ty rukavice, jo. A vidíte, jak to zabarvilo vodu. Mně se zdá, že nejenom, že to trvalo fakt dlouho, než se ta koule rozpustila, úplně jsem čučela, ale taky se mně zdá, že to zabarvilo docela dobře vodu. Takže já jsem z toho nadšená. No. Tedy jak v tom Irsku, když jsme ho pozorovali. Tate. Já jsem pokoupený, odličila jsem si obličej a teďka teda půjdu aplikovat jednu, nebo teda spíš první ampuli, jo. Tahla jsem to. První krok úspěšně za mnou. Ampule vytažena. Já vám to ukazuju, jako kdybyste to v životě neviděli, protože všichni už to asi někdy zkusili, já ne. Tak vám to chci ukázat. Má se to zmáčknout a má to jakoby lupnout, nebo co?
Ne. Tak pozor, jo. Už to začíná. Aha, asi se to má zlomit. A ano. Aha, tak do ruky. Je to ukázané, že se to má takhle. Do ruky, do dlaně a potom rozetřít na obličej. Takže to neteče. Jsem si myslela, že to bude... Jsem si myslela, že to bude úplně řídké. A ono je to takové jak gel. Má to opravdu takovou oranžovou barvu. Nijak to nevoní. I když teda je tam napsané, že by to mělo vonět po pomerančích nebo co. A podívejte na to, ono to nějak pění. Tak teď zrovna vy můžete říct, dělám to dobře, že to pění. Ksicht mám odličený, jo? Odličený pořádně. Dělám to dobře. Jste, já to dělám zase blbě. Jak tohleto obrázku si to tam napatlá na ruku a pak jenom rozetře. Ale mě šokuje to, že to pění trošku. By se asi dělat nemělo, že jo? Kdyby se nepořezala. Musím z toho dostat vše. To jsou takové bublinky. Má to takovou jako jemně lepkavou strukturu. Takže to. No je to tam normálně. Jako použijte podle obrázku. Dělám to podle obrázku. Nejlepší je si to takto číst po tom, co vlastně to vykonáte, jo? To vám doporučuji. Je to takové lepkavé. Vrchní část zůstane uvnitř plastového víčka. Jakmile umístíte plastové víčko na další ampuli, vrchní část ampule sama vypadne. Aha. Teďka ještě na tu druhou ampuli mám nasadit to víko. Tak uvidíme, jestli to vypadne. Čekejte ale. Takhle ne. Jo, tak. Vypadla. Tak to mají vymakané. No. Mám to nachystané na zítra. Ta pokožka je taková jemná. To jo. No, já si teď nanesu ten noční krém. To dělám blbě, tak mi dejte zrovna vědět, protože zítra, v den, kdy sledujete tohle video, budu nanášet teprve druhou ampuli, jo? Takže pokud to dělám blbě, tak ještě není vše ztraceno. Tak. No konečně je ten ksicht takhle jako ničím pořádným natřený. A George už chápal, co mu chce Enzo ukázat. Moře. Titanic se plnil vodou z moře. To jsme skončili. A teď máme kapitolu 11. Nepotopitelná. Nepotopitelná. George si v duchu šeptal tato slůvka jako modlitbu. Stále znovu a znovu. Kaž, kolik je tady ta dvanáctka? Vidíš, tady už lezou po těch žebřících. Jo, se si podívat. Podívej se. Vidíš, lezou. Tady to je ta Phoebe. Jo. A tam? To je ta tetička Daisy. Vypadá vystrašeně, že? Nedivím se, taky bych se bála. Kaž, kolik to má? Jestli to mám ještě číst, nebo až zítra. Chceš, abych to přečetla, nebo až zítra? Teď? Tak jo, tak přečteme ještě kapitolu 12, jo? Tady dav nebyl. Jen zapomenuté kufry a bedny. Karámek spí, teďka máme 7:45, tak jsem strašně ráda, že jsme zpátky v takové té naší rutině, protože když tady je Paul, tak víte co? Já na jednu stranu ani nechci, abych chodil spát strašně brzo, protože prostě vím, že ten taťka zase odjede a oni si spolu staví Lego, třeba i do 9, do 9:45. Jo, tak je to jiné prostě, vždycky je ta naše rutina tak nějak narušena. Ale jako zas, jo, to si myslím, že to má důvod. Ale jakmile taťka odjíždí, tak to jako já neúprosně... Jde se koupat a pak teda ten náš rituál, ta knížka většinou.
A nebo si povykládáme pohádku, jo, a tak. No a jde spát. A vždycky jsem ráda, když v 8 už chrní, což je úplně skvělé, takže já teďka půjdu upravovat ten dnešní vlog, na který se díváte. Pokud byste nás chtěli začít sledovat jinde, tak samozřejmě můžete. Máme Instagram i Facebook, tak pokud ještě jste nezačali sledovat, přicházíte o velmi mnoho. No a to je všecko. Teda odkazy na to jsou v popisku pod videem nebo v informacích tohoto kanálu, jo. To jsem tam měla říct. Tak ohřívám si čaj, mám tady uvařený, jo, ale už je studený, tak to vždycky strčím do mikrovlnky na chvilku a půjdu na to. Takže mějte se a dobrou noc, anebo hezký den podle toho, kdy se na nás díváte.